Dokážete si někdy představit, že by Hoogie Woogie byl hodnej a potřeboval by zachránit? A že by ho zachraňovala tahleta malinkatá holčička? Jo, já vím, zní to fakt divně, ale v této hře to takhle dneska bude. Vidíte u nový hry, která se jmenuje I'm Not a Monster. Tahle ta hra je lidi o tom, že my máme tady tuhletu holčičku, za tuhletu dneska budeme hrát a budeme zachraňovat Hoogie Woogieho právě z nějakého určitého vždycky vězení. Nevím proč, co se sakra stalo, ale prostě Hoogie je prostě zavřený někde ve vězení, nevím proč. Možná se to v této hře i dokonce dozvíme, těžko říct. No a my ho budeme právě zachraňovat pomocí toho grabpacku, který máte normálně v klasicky v té hře originální. A budeme se ho snažit zachránit, no co k tomu víc říct. Doufám, že se vám bude video líbit, samozřejmě pokud jo, určitě nezapomeňte hodit like. No já to nebudu zdržovat, pojďme se samozřejmě do toho vrhnout. Takže dám vám play 1, no play level 1. A tady si můžete všimnout, že vlastně ten grabpack vlastně je něco podobného, jako jsme měli minule právě s tím týpkem, že měl ty dlouhé ruce. Akorát v té hře musíme právě použít ten grabpack právě na to, abychom dali vždycky nějakou tu určitou ruku, právě nějakou tu věcičku a vlastně Hoogie ho vždycky zachránit. Jej! On je prostě hodnej. Vidíte sami, že prostě je to taková ta hodná hračka. Teďko by bylo nejhorší, kdyby ty kráso jí fakt užral tu hlavu, to by bylo opravdu hodně šílený. Pojďme se vrhnout do nějakého dalšího levelu, takže co se stane? Jasně, jo, takhle se to takhle vohne o to, tak to je docela dobrý, to vypadá velmi dobře. A mně se nejvíc vždycky líbí, jak on vždycky jako si jede dolů právě po té ruce, hej, to je hodně vtipný. Koukám, že taky dokonce tady potom bude i nějaký skin shop, že si dokonce budou muset dávat nějaký skiny právě na, třeba na tu holku a podobně. A teďko mě vlastně oni učí na to, že vlastně, že červenou mám dát sem, tím se mi otevře tady tohleto. A když to dám pryč, tak se mi to zase znova zavře. To je docela zajímavý, že se mi to vždycky prostě zavře, takže musíme si dávat pozor na to, jako kde to a jak vlastně máme ty ruce, protože jinak prostě to bylo totálně v říti, že jo, co si budem. Tato hra prostě vypadá jako jedna taková fakt jako dobrá puzzle hra, takže uvidíme prostě co a jak. Jsem fakt na to zvědavý, jako jestli třeba ta hra potom do budoucna nebude fakt jako nějak jako jenom otravná, že tady se budou vyskakovat nějaký jako určitý věci a třeba to bude jako v pohodě. Já v to doufám, že ta hra by mohla být jako jedna z takových těch lepších. Takže zase Hoogie je jako zachráněný, dobrý, zatím ty levely vypadají úplně totálně jednoduše. Takže já jsem zatím spokojen, je to zatím dobré. Ježišmarja, já jsem získal nějaký skin, koukám, ale musím to vzít zase samozřejmě za reklamu, což na to já kašlu. Já to fakt jako za reklamy kupovat nebudu. Tady si můžete všimnout, že tady máte teda fakt jako hodně určitých jakoby skinů, takže docela zajímavý. Dokonce i teda na toho Hoogieho si můžete potom jako dát nějaký určitý jiný skiny, ty kráso. Ty jo, a těch skinů tady je dokonce animatronika. Wow! I Freddyho tam jste mohli mít, to je velmi dobré. Ježišmarja, tady můžu sbírat i coiny, koukám. Jo, a o co, že já budu muset udělat to, abych to teda nějak jako tady jako zaonačil, aby ten Hoogie právě šel skrze ty coiny, abych ty coiny právě jako dostal. No, tak to teda potěž pán Bůh, to teda nevím, jak to mám teda sakra jako udělat, protože jako já bych sice ty coiny jako velmi rád chtěl, ale nevím, jak to mám takhle tady jako nějak jako dohromady dát, no počkej. To by možná mohlo takhle dávat logiku, ne? Takhle by je mohl sebrat všechny, tak uvidíme, schválně! Ty kráso, to jsem udělal fakt jako hrozně dlouhý, tak schválně, co se teďko stane, hele. Jak to sbírá, jak to sbírá, jak to sbírá. Dobrý, sice jeden coin jsem nesebral, ale já myslím, že úplně dál, jako získal jsem nějakou jednu tu kazetu. OK, už mám pej teda 3 kazety, ještě jsem získal nějaký daily reward, takže zajímavý. OK, hele, já vezmu červenou ruku. Tou červenou rukou chňapneme tady tu krabici, to dáme takhle sem. A teďko ještě musím se postarat asi nejspíš o tady tu bombu, ne? Předpokládám, to možná asi musím vzít tady tu červenou rukou? Ne. To se nejde dotknout, aha. No tak to je docela takový teda, no tak možná by to takhle mohlo fungovat, hele, tak schválně. Co se teďko stane? Dobrý, jo, tak ne, bombu úplně totálně minul a pohoda. Ježišmávo se tentokrát pohybuje, no to nechceš, ty kráso. Ježíš, má jsem to dal docela na blbý místo, ale tak uvidíme, no, ale tak schválně. Prosím, Hoogie, hlavně se netref teda do téhletý bomby, jo. Dobrý, je to pohoda. Ty kráso, pohodička. Hrozně se mi teda musím říct, že líbí ten art style téhletý hry, fakt jako vypadá to hrozně hezky. Jak prostě je to všechno úplně takový jako nakreslený a podobně, ještě mám nějakou loterii. Co jsem získal? Dvě ty tapy, jasně, a best price může být nějaká, jako nějaký skin zase na tu holku, jo, zajímavý, ale to, no, já nechci, nemůžu ani dát ty reklamy, tak co to je? Jdeme teda na další level, tak jo, hele, musím dát teda sem, a teď modrou ruku, a teď zase dáme tu modrou ruku sem, a mělo by to být v pohodě, podle všeho. Sjedeš tam, slideneš tam? Jo, dobrý, nedotkl se toho, tak už jsem si právě říkal. Ty by mě hodně zajímalo, jestli by z něho šel pliš, anebo by z něho šla krev.
Schválně můžete napsat do komentářů, co si myslíte, jestli by, co by z něho šlo. Pojďme se vrhnout teda na další level, kde já teda teďko musím zastavit všechny tyhle ty bomby a úplně na pohodu. Jaj, lidi, tak to byl easy level, co to je? Přijďte na mě s něčím těžším, co to sakra je, ten nějaký boss fight? Kriste, počkej, tohle to schoď dolů. Dobrý. OK, on mi teďko utek. Zajímavý. OK, znova to teda musím po něm hodit. Takže teď. Hop, bum. Zajímavý, ještě jednou. By the way, by mě zajímalo, co je sakra tohoto za to monstrum. Tohoto zelený monstrum, co to sakra je, tyjo? Hej, napište mi to když tak do komentářů, pokud víte, co je sakra tohoto monstrum, jako zač. Já třeba jako vůbec nevím, ale jako vypadá to, že to je asi nejspíš toho Hoogie Woogie světa, takže těžko říct, no. To jsem dostal, další dvě tapy, jasně, a 100 coinů. Dobře, pojďme teda samozřejmě dál, musíme teda samozřejmě zase znova zachránit Hoogieho. Tam je úplně hezky nahoře, že má ty levely, jsou tak úplně primitivní, kámo. To jsou tak jednoduchý levely, jako na féra, prostě to je strašně jednoduchý. Viděl bych to na to, že dáme ještě pár levelů a pak bychom se podívali na něco úplně kompletně jiného tady v této hře, protože ta hra nabízí i jiný mody, jo. Právě není to jenom o tom, že byste tady zachraňovali právě Hoogieho, ale můžete dělat i kompletně ještě i něco jiného. Takže jo, nebojte se, mrknem se na to za chvilku. Ježíš, zase nějaký další dáreček tady dostanu? Co to bude? 500 coinů? No, tak to je docela dobré. Ha, tak pojďme se na to mrknout. Pull and pin. Počkej, takže tohle je teda nějaká další jako věc, jo. Takže to si můžeme odemknout teda za 5 těch tapeů, což je fajn, to jsme si teda odemkli. No pojďme se na to mrknout, já jsem na to fakt zvědavej. Pull a torch pin to move, jo. Počkej, já to mám teda takhle nějak jako odtáhnout, mi chce říct. OK. A tím ho vždycky jako zachráním, jo. Zajímavý. Aspoň teda vím, co a jak mám teda dělat, jasně. Takže vždycky teda musím dát toho teda dát jako vždycky jako někam, jo. Jako rozumíme si. VTF, tím se jako nabere coiny a to je jako ona je spokojená, nebo jak to mám jako chápat, teď nechápu. Asi jako jo, takže hele, to toho teda hočkní a tím jako ona je zase spokojená. Já myslím, že teď zachrém Hoogieho, ne? A ona tady si sbírá nějaký coiníčky, nebo já nevím, co to je. Fakt, že jo, furt neustávám ty coiny, ty kráso. Tak VTF. A ještě ty levely jsou úplně totálně ještě daleko jednodušší než to, co bylo s tím Hoogiem předtím. WTF? OK, zachraň Hoogieho, teď už konečně zachraňujeme Hoogieho, paráda. Škoda, že jsem teda na něj nedal tu lávu. Ne, sranda. Jaj, OK, pozor, máme tady tyhle další věci, takže úplně v pohodě, že takhle tady dolů a jo, ona si to takhle samozřejmě zase jde se sbírat. Je mi je zajímavý, že prostě furt neustále ona jenom sbírá tyhle ty věci, ale o Hoogieho se vůbec nezajímá. Hrozný. Chudák Hoogie, že? No samozřejmě zase další zlaťáky, no jo, to je ono, to chceš. Další dáreček, tak pojďme otevřít tady něco, já nevím, co to bude, další tejpa, OK, no, není to zase tak hrozný. Koukám další level, ještě tady potom je, nebo nějaká další možnost, co potom když tak můžeme do budoucna hrát. Ale to si nemůžeme odemknout teďko, jo, to bohužel až někdy v budoucnu, protože vidíte sami, když na to kliknu, tak je coming soon, což je ta škoda. Teď vidíme to, že se asi vrátíme zpátky k tomuhle levelu, protože myslím si, že tohle to bylo daleko zábavnější než tamto, co bylo předtím. Takže tuhle tu kočku musím dát sem. Teďko vezmu ruku, tu dáme sem a modrou ruku dáme sem k Hoogiemu a bude to úplně ideál. Jo? Hele, konečně se to začíná trošičku stěžovat, nebo stěžovat, no chápem se. Prostě tohleto už je těžší než to, co bylo předtím, co si budem. Ježišmarja, co je teďko tohleto, no to už je docela fakt těžký. OK, takže musím se dát pozor na to teda, kde teda ty ruce mám. Takhle. A jo, počkej, já musím teďko tu modrou ruku obtáhnout skrze tohleto a tady budu mít teda Hoogieho. Pojď dolů. No a dobrý, jo, cajk. Co si pak říká, jestli to takhle vyjde, jestli se tam protáhne. No evidentně se tam protáhl, takže paráda a máme tady zase další level, kde máme samý coiny. Takže, to jsem velmi za to rád, takže hele, tudy. Teď to protáhneme tady, kolem tohohle do kolečka. Ještě bych to protáhnul skrze tady tu kazetu, abych získal kazetu. Teď to protáhni takhle do kolečka a nahoru, easy. Takhle schválně, jestli získáme kompletně všechny coiny nebo ne, já bych očekával, že asi jako ano. Ne, nedostal jsem všechny coiny, no kurňa, no tak to mi teda nežené docela štve, no. Ale tak nevadí, já už těch coinů mám ty kráso 3200, to si děláš legraci, ne? Počkej, mě by zajímalo, k čemu ty coiny vlastně jsou. My si tady můžeme upravovat různé lokace. Jo, já to koukám, 10 000 coinů, no tak to jste se zbláznili, ne? Ježiši Kriste, 15 000 coinů, wow. Televizi za 12 litrů, co to je, kámo? Ježiši, proč tolik to stojí?
I tady to sedadlo, kámo, počkej, 1200, no tak to bych si mohl koupit, tak to je dobré. Aspoň něco konečně levný, jo. A ty nějaký ty skiny, nemůžu si jaký kupovat za ty, můžu kupovat ty skiny i za coiny. Tak to je na jednu stranu docela taky dobrý, ale to teda hrozně moc stojí. To je až jako deprimující, jako že vám to fakt tolik stojí. Co je tady ten lucky? Počkej, spin? Co to je? Něco jako nějaký okej. Získal jsem další dvě tapy a jo, to můžu každý den za 24 hodin, no, tak celkem fajn, ale no, nemůžu bohužel další, no. Pojďme na další level, já bych to viděl normálně takhle jednoduše, že prostě pojďme si tady samozřejmě zase vzít tady tu kočičku a modrou rukou jednoduše prostě to obtáhneme až sem a zachráníme zase znova Hugiho. To je úplně totálně jednoduchý, jak já nevím co. Prostě musím říct, že ty levely jsou tak jako primitivní, až to možná občas bolí, ale jo, je to v pohodě. Šma, co to tady tentokrát je? To je úplně něco nového, hele, čušte na to. Toto mám propojit s tímhle. A teďko můžu vzít ruku a udělat tady tohleto. OK, ale aspoň nějaká novinka, jo. Furt se tady ukazují nějaký novinky, za což já jsem fakt jako rád, jo. Kdyby tady furt nebyly nějaký novinky, tak bych jako fakt byl docela dost otrávený, kdyby to bylo furt neustále jednou a to samém, takže jo, tohle je fajn. Jaký dáreček, tak co to schválně bude? Skin mít nebudu, no jasně, 600 coinů, no prostě. Já nevím, mně bude to tak přijde, že prostě ten skin mít nikdy nedostanu. Já nevím, mně to fakt přijde. No, tak teďko jsem na Fera zvědavej, jestli teda ten Hugi jako umře nebo ne. Protože čuště na toho, to je fakt hodně blízko, no tak ne, nedotknul se, jako dobrý. Víte, že se vůbec snažím. Má, mě by fakt zajímalo, co se stane, když ten Hugi umře, ale pojďme to vyzkoušet v tohletom jednom levelu. Pojďme to vyzkoušet, já jsem fakt na to zvědavý, protože nevím, co mám očekávat, víte co? Nevím, co mám očekávat, tak schválně, když Hugi vybuchne, bude padat plyš nebo krev. Víte, on se toho dotknul a nic, jo. Si já nešel ze mě legraci, ne? Jak to mám chápat? Dobře, takže znova, máme tady teda monstro, aha, počkej, tak ne. Toto je teda boss zase, takže musíme teda porazit zase znova bose a tady v tom případě se teda Hugi tady vůbec jako neukáže, jo. Ok, druhý level, takže pojďme tady dát tohoto dolů a spadne tomu na hezky na hlavu, takže paráda. Ještě jenom jednou, třeba tento, to je opět jedna ta samá varianta, co bylo předtím, a je to teda černý, ne? Docela zajímavý, jakože, pěkně, je mrtvej, boss is defeated, pěkně. Tak pojďme to teda vyzkoušet teďko v tomhletom levelu, pokud se mi to samozřejmě podaří. Schválně, takže sem. OK, nahoře jsem si to teda otevřel a pojďme teda vzít toho Hugiho. A no, já si myslím, že tak či tak na 100% by mu to nic neudělalo, kdyby, no, jemu to stejně nic neudělá. Vidíte sami, já ani nemusel jsem propojovat tady ty dráty, co to je. Má, já si i jako strašně snažím o to, abych ho teda zabil, ale prostě to ani nejde. Možná teď by to šlo. Tak jo, pojďme to vyzkoušet. Ale schválně, teď. Tak. Easy. A prosím, řekni mi, že to... Ono ho to netrefilo, vážně. Teďko už by to fakt mohlo jít, ne? Prosím, řekni mi, že to bude fungovat, prosím. Hele, schválně, co se stane. Hugi, co z tebe poletí? Dělaj si legraci. Hej, jak jestli tahle ta hra takhle v fouzovkách rozbitá, že vlastně nemusíte ty puzzle vůbec dělat, tak proč tam do hajzlu jsou? WTF? Dobře, takže teď už jinak, já to vidím na to, že fakt zastavím někde tady tohleto, aby to prostě, nebo počkej, jak když teďko vezmu vlastně tu ruku a on se dotkne těch výbušnin, tak by měl vybouchnout, ne? Prosím. Vybuchne? Pěkně. Very good. Aká teda on zmizel, takže jo. Je celkem škoda teda, že se, jak to říct, jako, že neroztrhnul nějak jako ten plyš nebo takhle. To by si myslím, že by mohlo být jako lepší. No tak či tak, já bych to spíš asi viděl dneska na to, že tady to, bychom to i ukončili. Doufám, že se ta hra líbila, pokud jo, ty like a... Bylo to velmi zajímavé, bylo to velmi zajímavé. Možná se i někdy třeba rozhodnu udělat pokračování, až tam přidají ten nový mod. No, uvidíme. Zatím se mějte, čus.